Čus, tady reálný Botman. Mám tu pro vás nový merch. Trička, mikiny a čepice. Tak jdi na gomerch.cz a i ty můžeš vypadat jako tady Tonda. Kámo, ale co to je tohle jako za vajíčka? To se jako nelíhnou nikdy? Potřeboval jako by, aby se to vylíhlo. Až 4 týdny, ok, to je top 10 lží. V Minecraftu nemůže nic trvat 4 týdny. V 9 měsících, jo, tak ty si taky jebli. Želí vajíčka. Draho, Minecraftu 4 týdny? Ty p***na. Marisa, děkuji ti za 3 měsíce, děkuji. No, Elijah přežil, ale vajíčka, ty tam nějaký technical difficulty. Hodili si lado vevnitř. Že tak myslíte, že ty vajíčka se to? Má je tam jakože 2 až 3, to je taky kec. Torčky to tam nejebou, ne? Vina. Jo, všichni jste najednou experti přes aligátoří vajíčka, hej? Najednou všichni se tady vyznáte ve vajíčkách. Co se vyklube? Já tady dám ty vajíčka 2 týdny už, ty vole. Chápeš, ty brain dead? Nic čet. Aha. Dobrý. Minecart tady funguje. Nastal si se bude lovit ten, když tady jsou lidi. Já to nevyrostl ještě. No, já přemýšlím, jak to vyšpekulovat, aby to fungovalo dobře. Pecích nák. Továrna na bambus, je to tak. Nic čet, tam panáka jednoho. Ten bambus a jeli vonka, no. Takže já budu potřebovat víc těch, co to je, hopru. Jsou nějaký pece. Já jsem to tady chtěl ještě zadělat, nějak ten vršek. Co to je? Grey concrete, ten už nemám, ale že? Potřeboval ještě ten konkrét. Asi skočím pro konkrét, jakož nemám podle mě vůbec. Co to je čet? To je gravel a písek? Asi jo, či? A budu potřebovat i bílý barvivo, abych mohl jít shadow. Kdy vypleskat pár skeletonů nejdřív. Mám looting na meči nebo ne? Mám looting trojku na meči. Kámo, to mě nebaví, že cheatujou ti skeletoni, ale. I čet normálně Minecraftu dávají takovýhle bomby skeletoni, nebo ne? Mně přijde jako, že tady dostávám od nich extra bombu. Čemu oni nemisujou prostě? Jak tak budu potřebovat? Já mám důležitou otázku, furt si myslíte, že ta pec je jako disaster? Protože za mě je fakt dobrá ta pec. Ale je dobrá, ale nevím, no, za mě jako je fakt dobrá. Moc pojedla, okej, to je něco pozitivního. No max win, boom, kolik tady toho je. Kolik to tak potřebuju vlastně? Co mě tak nebaví ty chobotnice, kam jde jako? Až, ale teď jede do offsideu. Oni co, buffli v chobotnice v Minecraftu, ne? Co to bylo? Tak konkrét, to byl light grey? Asi byl, ne? No, nechám to zatím takhle. Ne? Aha. No, se podívám radši. Trident, OK. Here we go. Tohle jsem trénoval celý život. Au. Au. Pauza, pauza! Ty jdeš teďka. Padlo něco? Asi ne, že? Že poslouchejte, jo? Tohle to byl jakoby real názor a nic nebylo, jakože prostě je to real tohle stočet, jakoby random situace, co se prostě stala, jo? Upřímně, Boťo, seš hrozně nádhernej a je to fakt sexy fotka. To byla čet takový reakce na můj Instagram. Pošlu ti to šlu na ten klip a potřebuju to dát na 69 korun. Nebylo to podplacený čet, to bylo... to bylo real, jakoby, jak jsem řekl, tak se to stalo vlastně. Jo, počkej, ono se z toho vlastně stane tolik. Čau. OK, chtěl jsem tady něco vyšpekulovat, ale nevím co. Podle mě to bylo tohle. To jsem určitě chtěl udělat. To je jakože tutovka, to je mi jedno. Pak nějak ten vršek ještě. On bude strašně dobrá stavba, blázen. Vy magoři. Nejvíc OP stavba, fakt. Nejlepší vypalovna na světě. Já nemám toho málo bambusu, toho bambusu tak málo. Možná nebude tak funkční farma, že? A bude p***lavkovat. No nevím, jestli je jako rychlejší chodit pěšky nebo tudy jezdit. Pravdě. Co ty vajca? Mají nějaký progres nebo ne? Myslím, že ne. Ondro, tvoje rady jakože, víš co? Ocel, pojď sať, Ondro. Znáš se. Tvoje rady jsou jako... diskutabilní. Ondra je profitroll. Poslal jsem ho, ať by udělal alerty nový. Takže nevím, kde je. Pak napsal, že tam něco dojebala a od té doby tady nebyl. Kámo, jak to tady udělám? Počkej, musím strašně dobře to vymyslet, jakože fakt dobře. Jak funguje hopper Minecraftu? Musím dát jednu pec, nebo? Co když se to vypeče, bude to z hopperu? Nebudu to dělat, seru na to. Rozmyslím.
Myslím si, že to hodně rychle, teď se mi to dělat nechce. No já tady mám že automatickou vypíkárnu. Aby z tady těch jako by šli do pece ty bambusy, to vím. Jak udělat ale... No chtěl jsem udělat to, aby tady třeba byly 4 pece nad sebou a do každého šel jenom bambus. To udělám, já jsem Kenius. Potkal jsem někoho chytřejšího Minecraftu, než jsem já. To bude. I. No teď jsem to dojebal! Kde ten vozejk? S tím teď ty vole. Ok, vole, to vybavím. Tak. Jede? Jede. Dobrý. Takže musím udělat jak? Takhle. Musím udělat. Tím, že tady bude bedna, do které půjde bambusy. Tím, že tam dám jabko a bedně bude jabko. No jasný. Simple. Vládne dítě. Co mi udělám tady? Teď jsem prostě na pece, do kterých to bude dávat. Takže dejme tomu, že... Bambus půjde do pecí. Takže tady to spadne. A objeví se to v nějaký peci. No jasně. A že budou tady tyhle ty full, tak to bude do těch... No jasně. Že nejsem já do genius. Do hrnti to nepůjde. Jak to mám udělat? OK. A takhle to nepůjde do spodních, že jo? Nebo půjde? Teď ok, ty p***na ne. Nepůjde do spodních v životě teďka. Vyřešíme potom. Není bouřka náhodou? Spodní pece? Co ty p***? To je jedno, bouřka? Není. Bohužel. Ahoj, ahoj. Nefunguje, nefunguje. Ještě ne, no. Jako pro někoho, no vlastně. Co je TTS? To je, jakoby, jak ti to říct, no. To je prostě zkratka. To je prostě jakoby ten tlustej sráč. Žená věc, jo, jo. Tady jednou dostanou všichni povolení a bude rodeo. Se těším. Těštině miner? No jako vzhledem k tomu, že my tady máme jakoby svůj klid a jdem si tady svůj progres, tak docela jo. Běžte se také podívat na stránku loot.cz. Mají zde věci z Minecraftu, Fortniteu, GTA, Valorantu, CSK a mnoho dalších. A nezapomeňte použít kód BOTMAN pro slevu u každého nákupu.